Ahojensama ký a vítejte se další Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme opět něco pro mě z naší minisérie, jak jsem říkala naposled. Budeme se tady snažit být vysoký, co nejvyšší, ale je zajímavý, že v názvu tam je jako, aby jsme byli vysoký muž. Jo, no. Pro vysoká žena. To bude trošku jako mimo, no. Trošku mimo, musíme tady být co největší a samozřejmě je to úplně na stejný způsob, jako teďka všechno hrajem, takže si myslím, že to bude celkem zajímavý. Venda teda ne, žena je fakt rychlej. Jo, musíš být co nejrychlejší, protože tam musíš být mezi prvníma, že jo? No já se snažím, ale ty vogo, jak to můžeš být tak rychle? Jo, tady jsem se netrefila vůbec ani jednou. nevadí, tak dočka, jdeme zase veš a veš, se budu snažit, tady to musím jako přeskočit, a to já nepřeskočím, se zbláznil. Hlavně já jsem zvědavý, jestli já teďko budu mít dostatečnou vejšku na to, abych teda se dostal úplně totálně až na konec, protože mě v tuto chvíli přijde, že nebudu. Ne, umřel jsem, nedal jsem to, jsem v řiti. Já taky rád. Zajímavá hra a náhodou jako rychlá, v podstatě nemusíš tam být podle mě první, nebo nevím. Musíš, protože uvidíš sama, když v podstatě jsi umřela, nebo takhle, když tam, já jsem tam třeba předtím, teďkou minulou hru předtím, nebyl jsem první a první byla tahleta holka, kterou jsem ani předtím neviděl. Vidíš, teď máme jako to podle skóre, jo, no. Že jako, jako největší skóre právě dáš. A ty tam první ale nebyl, jsi byl až poslední. Tak já už asi vím, jak to je, jakože kdo se dostane co nejdál, v podstatě no právě tím, když se dostaneš co nejdál, tak máš co to největší skóre, že jo? No jasný. No zajímavý, takže Mak je třetí. To jde, si myslím, že na první hru to jde. A mě zajímá, jak jsi jako prdila takhle na začátek. Vlastně na to máš 3 minuty, když se to tak vezme. Teďka jsem se nechtěla trpět. Sakra, ono to má i buggy trošku. Malinko. Bohužel. Trošku malinko, ano, přesně tak, s tím asi něco uděláme. Je zajímavý, že teda, když chcete jako vyhrávat, tak můžete si to teda i pořídit za Robuxy, což ne, že ne, my takový teda nejsme, ale je tady i ta možnost. No jasně. Tady nechceme, je ty bogo, tak teďka jsem málem spadla. Ježišmarja, pozor. Já teda se tady dobrý, musím dobrý, furt dobrý. Vyhýbat všem různým jako věcem, co tady už takhle do tebe jako narážej. No jasný. Což je takový trošku jako na hlavu, ale teda, no já už teda moc dávat nemůžu, takže já teda jdu dál a jo, ty můžeš i skákat, skákej, tím se dostaneš taky dál, tím jako, ne, dobrý, dostal jsem se tam. Oh. Ok, tak příště začneme skákat, na to ještě budeme muset prostě přijít, ale je dobrý, že to je rychlá hra. Právě. Že to no. Je rychlý. A jak jsi vzadu, tak prostě stačí ještě skákat, jako přeskakuješ jakoby ty branky? Překážky. Nebo... překážky, ano. Braníky. Já nevím, proč mi tak napadlo, že jsi branka. To bych si představila, kdybyste řekl braníka, takže jako fotbalová braníka nebo něco takový, že jo? No. Skončila jsem na 4. místě, to je dobrý, Venda je úplně na prvním, ty jo, gratuluju. Paráda. Dobrý, je dobrý. Nevím, začíná se mi líbit, že to je krátký. Není to až tak náročný a vlastně jenom prostě, teďka to máme úplně jinak a měněj se mapy, to je dobrý. Jo, furt je to něco jinakšího, ježma, ale to je fakt divný teďko, jak toto, že tady musíš vlastně přeskočit tady, jo, takhle, takhle, to by se čím na to vlézt. Jo, já teda jsem ještě zmačkala space, abych si nepřipravila tak blbě, že neskáču, ale dobrý, no. Jejda. Tady nesmíš, jo, to je to červený. Ne, to jsem nechtěla. Ty jsi ho sebrala? Jo, trošku. Trošku? Ale jenom fakt trošku. Jenom trošku. Ne, to jsem skoč... Co? Co jsi... teďka už ne. Dobrý, ne, v Maky, já jsem nějaký gigantosaurus, vidí... No, jsme oba dva. Bože, co to je tohleto? Jo, přeskakuj to co nejvíc. A dokud se máš jako, že i double jump mě přijde, nebo já nevím. Jo, jsem na hlavě, prosím. Wow. Připadla jsem si teďka trošku jak Slenderman. Jo, taky. A já jsem říkal, kolik máš nebo... skore? 1413. Já mám 1648. Oh, hustý. Nebo co jsem si ještě představila, ne Slendermana, ale Tivoko, je to ve hře Until Dawn, jak tam jsou, nevím jak se to teďka jmenuje, ty příšery, prostě jak se na ně změníte no, po čase, ty jeskyni. No, jak no. Se to jmenuje? No, víte, co myslím? Si myslím, jestli jo, tak mi to napište do komentářů a dostanete ode mě srdíčko. Takže přesně tak jsem si připadala, protože tam je scénka, jak najednou to vyleze a skočí to tam na zeď, jakoby na stranu. A přesně takhle jsem vypadala teďka i já.
Dobře. Venda je první a druhá Kukisek. Ty už Kukisek už taky na to přišel. Takže nám to jde. Ještě tady nějaký papek. No, to je prděla, tyjo. A už se nám i připojila Kuky. Jo, tady já myslím, že od začátku. Má novou postavu. A tam s Vendou hezky tancujem Makarénu. Ježiš, ale nejsem hrozně furt líbí, jak se prostě mrňaví. To je prostě skvělý tohleto. To je, jak to říct, roztomilý. Ano, jsme mrňousové, i že to už moc roztomilý teda není, když jsme takhle obří teda. Ne, proč? To by se snad líbí, jak jsme obří? No, asi ne, zvlášť já nevím. Zvlášť i takhle teda do šířky takhle, to se ti taky líbí, úplně takový gigant. Ty jako čum na mě. No, a možná se to furt stupňuje. My furt jdeme dál, jako. Ale já už nevím. Tady je to těžký v tom, že ty v podstatě musíš, jak to říct, musíš se, no nesmíš spadnout. Ty vlasy mi trošku nesedějí na moji hlavu. Maki, tohle je fakt divný. Tohle čím fakt na ten banán, jak má úplně mou hlavu. Ježišmarja. Ty tak teďko, okay. Maki, jsem zvědavý, kolik dáme skóre, jo? Nějaký tipy, kolik dáme skóre? Nevím, ale ježišmarja, to vypadá hrozně. Mám přes 2000. Bum! Další 300, 2500 mám. Já jsem tady asi nesebrala něco, nebo možná jo, tam je úplně vysoko, tam ještě něco je. Jo. A to teda jsem neviděla už. Hej, ale to bylo taky vrý na to. Jo, a ono se to i takhle, jedeš úplně od širokýho po nejužší. Já myslela, že celou dobu to je stejný a vlastně jak vy rostete, tak vám to přijde, že to je malý, ale ono se to i jako zúžovalo. Jo, právě. Vážně, jakože čím seš větší, tím je to menší, nebo co? No jasný, jsem třetí, cože 2,5? No? Ty vogo, tak tohle bylo dobrý. O, teďka to máme i nějaký let, nebo něco takovýho, to aspoň tak vypadá. Ty krása, no. Já jsem teda tady na třetí. Je dobrý, že vlastně se můžete, jak to říct, i vracet. Ne, ty musíš skákat v té vodě, ty musíš skákat. Dobrý, to zvládám. Tady počkám, ano, teďka se nesmíme dotknout, tak to radši, takový to mám si přiblížit, tu kameru bude pobodálit. Teda divně strašně chodím. Trošku, no. Ne, já to chci. Je, tak teďka asi první. Ne, je blbý, to co vy projdete, no. Tak už se k tomu nemůžete vrátit. No, já teďko barikáda. První určitě nebudu, já jsem bohužel trošku jaksi spadl, skočil jsem na nějakou překážku, no, takže jsem se zmenšil a umřel jsem. Já jsem teda tady, skáču, neskáču, nevím, jestli to má teda nějaký význam. Ježiši, já jsem malinká, nedošla jsem až ke konci, takže mám jenom 843. Ale to vůbec nevadí. Takže jsme přišli na to, že vlastně, když vy něco už projdete, tak se k tomu nemůžete vrátit, takže nemůžete ochcávat to, takže to musíte tak trochu jako vychytat hned na začátku oboje. Uděláme tady pak spolu, Vendo, schválně nový pár. Já myslím, že bychom mohli. Mhm. Lidi, teďka tady trošku píšeme s Vendou. A takhle veřejně tady musíme co? Vytvořit... Co? No, Kukýsek. Rozbaž si mě. Vytváříme tady nový pár. Už jsme vytvořili tady Radical a Iris a myslím si, že nám to celkem vyšlo. Máme tady nový pár, prosím, Kukýsek a Kuky. Ano. Strašně se k sobě hodí s těma jménama, jo. Já už jsem si to říkala párkrát, a ne, že ne párkrát, jsem si je i spletla s těma jménama ze začátku. Já taky. Jo, vždycky, když jsem mluvila vlastně o Kuky, tak jsem mluvila třeba o Klukovi, jo. Prostě jakože i, no prostě, chápeme se, prostě je to divný. A myslím si, že jim to jako moc sluší. Navíc to si budem, Kuky je teďka fakt krásná slečná, vyhrála jsem. Ano. A to není podstatný. To mě nezajímá, prostě hlavně, aby byl spolu, že jo. Prostě. A ty jména. Sice Kuky se jinak jako jmenuje jinak, vlastně je to Evely, ale i tak ta Kuky je strašně cute. Ona řekla, ano. Ano! A on je nadšený úplně, ale čuč na něj. Ježišmarja. Já si myslím, že, jak to říct, mně se líbí, jak to všichni berou strašně s dobrou rezervou, že jako jim to nevadí, jakože třeba nejdřív protestujou, ale pak to stejně přijmou, protože s tím nemůžou stejně nic dělat. Přesně tak. Takže tak, no. To nic s tím neuděláš. Přesně. Tak, ne, že ne, trošku se mi tady nelíbějí ty bomby. No, já jsem se trošičku jaksi hitnul o ně, no. Já už dvakrát.
No, teď jsem mrňavej teda docela, no, takže to jsem asi podělal. Malá a tlustá. Já taky. No, to nedávám, to nedávám. Já taky ne, já taky ne, já taky ne. Jsem tam. Boom, 1600. Trošku teďka vypadám jak Lilliput. Extra malý Lilliput. Vážně. Kuký předehnala kukíska. To bylo napsal, že chápu, takže že máme teďka... tady nový pár kuký a kukísek. Ano, ano, přesně tak. Jo. Mega cool. Ježiš, tak to se musíte lidi, až se na to kukísku a kuky budete koukat, jo, na tohle video, tak hezky si pokecáme pak na streamu. A jak já jsem napsal, že gratulace ke svatbě. Ježiši Maria. A on děkuji. Te vidíš, takováhle kravina se stane u takovýhle kraviny, co tady natáčíme, no to je... Jo, přesně tak, neže ne, teďka jsem si vzpomněla, včera opět Radikal mě kontroloval, jestli mi Venda dává jíst. A no, dává mi jíst, ne. Takže nebojte. A bylo to cool. Ale jak počkej, nejdřív... vlastně ty Maky lžeš. Já tobě nedávám jíst, ty dáváš jíst mně. Jo, pravda, on mi tam vlastně řekl, že mi dá jenom vodu. No, čaj jsem chtěl udělat, no. Ne, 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 a pak ne, jenom teplou vodu, že mi udělá, že ten čaj bude pro Vaška, ne pro mě. Ano, ano, přesně tak. Takže tak, no teďka se těším na ten stream o to víc. Dáme ještě tuhletu. Dáme si asi poslední hru, kdy fakt se budu ze všech sil snažit, abych teda byla největší. Já to jsem je. Dement. Já jsem spadl. Tak ví to při poslední hře, to prostě pos. Jo. Ne, já chci ještě tohleto. Takhle, moje. Co, Maky, dal jsem ti šanci, abys byla první. Oh, pravda, pravda, děkuji, Vendo. Maně, ty jsi laskavý. Já to vím. Jsi laskavý. Nevím, zda budu první, ale pokusím se samozřejmě. Pokusím se tady sebrat úplně všechno. Budu štíhlat, tlustá, cokoliv. A budu, sakra, teďka jsem se trošku hitla. A budu skákat o 106, ne že ne. Ty překážky jdou strašně blbě skákat. Takže stejně je vždycky vezmu. Takže proto vždycky tam... Dobrý, nedoskočím. Opět jsem takový menší ninja. Trošku si teďka připadám jak malý ninja. Vyfotím si to. Doufám, že jsem to stihla. Doufajme. A budu doufat, že jsem první. Takhle na závěr aspoň. Díky tomu, že Venda teda tak trochu spadnul. Ale řekla bych, že to neudělal na schvál, že to byl omyl a já jsem mohla zvítězit. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Já si myslím, že asi nejvíce nám to líbilo skrz to, že jsme tady udělali. Tak já musím, že no. Že jsme tady vytvořili nový pár, navíc začínáme svítit tady do ksichtu, jak tak vidíte, mám tam takový trojúhelník, takže se to jdu zatáhnout a my se uvidíme u čivirika, takže se mějte krásně a čus. Čus. A hoďte tam like pro kukíska a kukí.